začínající věci žádat o grant Gacher a mají šanci ho získat? Určitě mohou. My ve většině našich soutěží žádné omezení nemáme. Naopak máme dvě soutěže, které jsou výhradně určeny pro začínající vědce. A z minulosti taky víme, že řada mladých vědců těsně po obhajobě doktorátu a dokonce ještě i dříve byla schopna uspět v soutěžích o standardní nebo mezinárodní projekty. Jaké granty jsou určené pro začínající vědce? No to je jednoduchá odpověď, všechny. Ale spíše důležité se podívat na to, na co, na jaký účel se jednotlivé soutěže dají využít. Máme soutěž, která je určená pro podporu mobility, buď to pro české vědce, kteří se chtějí vydat do zahraničí, anebo pro vědce, kteří v zahraničí působí, například jsou na postdoktorském pobytu a chtějí se do České republiky vrátit. A máme také speciální kategorii vysoce výběrových grantů Junior Star pro ty nejlepší, kteří chtějí založit vlastní skupinu nebo se vědecky osamostatnit. Tyto granty jsou až na 5 let a úspěšní navrhovatelé mohou získat až 25 milionů korun. Proč Gacher podporuje začínající vědce? Gacher má podporovat excelentní českou vědu. A tak nás taky zajímá, jak bude vypadat věda za 10, za 20 let ode dneška. A k tomu nevede jiná cesta, než podpora mladých vědců. Určitě už v průběhu kariéry se mladí dokážou s granty Gacher seznámit jako členové týmu. 7 000 studentů a postdoktorandů dohromady každý rok pracuje na našich projektech. A ten samostatný grant by měl být vlastně prvním krokem na té jejich dráze k té akademické kariéře. Na co by se začínající vědci měli dát pozor, když podávají návrh projektu? Je to řada věcí. Jedna z nich je vůbec výběr soutěže, do které se chci hlásit. Pokud mám standardní vědeckou otázku, na kterou mi stačí 3 roky, vyberu si standardní soutěž. Pokud chci spolupracovat se zahraničním partnerem, budu volit mezinárodní soutěž. A pokud mi jde o to podívat se do zahraničí, zvolím soutěž pro podporu mezinárodní mobility. Pokud si věřím a chtěl bych více času na vybudování svého vlastního týmu, mohu zvolit soutěž Junior Star. A ve všech těch soutěžích ale je nejdůležitější ten samotný projekt. To znamená dát si pozor na to, jak formuluji svou vědeckou otázku, tak aby byla atraktivní, tak aby ji hodnotitelé dobře pochopili. A musím správně popsat tu cestu, jak k tomu svému cíli dospěju, to znamená popsat to řešení. No a samozřejmě neměl bych zapomínat na zadávací dokumentaci, která uvádí ty nutné podmínky, které v tom návrhu projektu musí být. Zohledně Gacher mateřskou a rodičovskou dovolenou? Určitě. My bychom chtěli, aby rodiče měli pro řešení co nejlepší podmínky. Vždycky to budou mít těžší, protože kromě své vědy se musí věnovat i svojí rodině. Nicméně jsme velmi flexibilní. To znamená, pokud rodič potřebuje odložit začátek projektu, je to možné. Pokud je potřeba ten projekt na nějaký čas přerušit, také to umožňujeme. A samozřejmě je možné i nastavit si úvazek, který tomu rodiči nebo rodičce co nejlépe vyhovuje. Chtěl bych také říct, že při hodnocení projektů se všechny kariérní přestávky, kam samozřejmě rodičovství patří, berou v potaz a hodnotitelé sledují všechno přerušení kariéry tak, aby správně posoudili délku, po kterou se ten mladý vědec ve vědě pohybuje a přihlédli k tomu při tom výsledném hodnocení. Co byste vzkázal začínajícím vědcům? Hlavně, aby se nebáli grant podat. Rozhodně grantová agentura není nějaká neznámá entita, která by administrativně semlela jejich projekt a sama rozhodla, jestli je dobrý nebo špatný. Je to tak, že tak jako všude ve světě o kvalitě projektů rozhodují další vědci, kteří mají své zkušenosti s výzkumem a dokážou dobře poznat výborný výzkum a nadějného mladého řešitele. Takže myslím si, že ta odvaha je důležitá. Důležité je nebát se zkusit to a popřípadě po získání zkušeností můžete i vy grantové agentuře pomoci jako panelisté a hodnotitelé projektu.